Vážené dámy, vážení pánové, je mi radostí a ctí, že jste přišli v takto hojném počtu na besedu o uprchlících, o německých zkušenostech a našich problémech. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen. It's great pleasure that you came to Learn Society and participate in this important issue which is moving today's Europe. I especially welcome here the ambassador of Germany, Dr. Arne von Loringhoven, who kindly came and who helped very much in the whole organization. The main organizers, actually, and the inspiration came from two people. One is the head of Výzva Vědců, which is Martin Blažek, whom I was surprised to discover that he studied our Faculty of Mathematics and Physics, and the other is Professor Jungwirth from the Learn Society. And I would like to ask them now to take the word. Dobré odpoledne. Já se přepnu do češtiny a předpokládám, že je tlumočeno do němčiny. Mým radostným úkolem je poděkovat těm, kteří za tuto akci jsou zodpovědní. A všimněte si, tato akce je pořádána třemi organizacemi. Jednak je to studentská výzva vědců, a to jsou opravdu ti, kteří to začali, a jako v tom 89. studenti byli první. Potom je to velvyslanectví Spolkové republiky Německo, které tak trochu na to naskočilo, a vlastně když loni v létě ta výzva vznikla, tak pan ambasador vlastně pozval studenty a nabídl jim pomoc a my jsme ji teďka zneužili. A nakonec je to učená společnost, která čas od času, jednou za rok, dvakrát za rok pořádá takové veřejné debaty, veřejná hádání. Je to tak trošku naše služba veřejnosti, snažíme se pořádat debata na zajímavá, kontroverzní témata, ale tak, aby to bylo akademické, což znamená na jednu stranu kultivované, ale na druhou stranu ne přehnaně odborné, ale srozumitelné všem. Takže doufám, že v tomto duchu ta debata bude. Já děkuji všem z těch tří organizací a ještě poslední slovo před začátkem předám Martinovi. Děkuji. Tak, děkuji. Já bych jenom velmi rychle chtěl říct, že si myslím, že je hrozně důležitý, aby zazníval ve veřejném prostoru takový kritický názor, aby lidi si mohli udělat náhled na pozitiva i negativa daného problému od odborníků, kteří skutečně se pohybují v daném problému nějakou dobu. Takže si myslím, že takovéto besedy a diskuze jsou hrozně důležité. Velký díl, jak už řekl profesor Jungwirth, patří celému velvyslanectví Spolkové republiky. Já bych tímto chtěl poděkovat celému týmu. A rád bych předal takovou malou drobnost, protože paní velvyslankyně údajně má dneska narozeniny, ale bohužel se nemohla osobně dostavit. Tak poprosím pana velvyslance, jestli by předal tuto kytičku. Děkujeme hrozně moc. A kdyby nám řekl ještě taky pár slov. Ja, ganz herzlichen Dank. Ich möchte nur ganz kurz ein paar Worte sagen, um Sie nicht hier weiter aufzuhalten. Ich freue mich sehr über die Initiative der Akademie der Wissenschaften und der Initiatoren des Aufrufs Wissenschaftler gegen die Angst. Wir sind als Deutsche Botschaft sehr froh, dass wir diese Veranstaltung hier mit organisieren können. Und ich möchte den Dank dafür an meine Mitarbeiter, an den Gesandten der Botschaft, Herrn Robert Klinker und Herrn Guido Müntel, weitergeben, die hier die ganze Arbeit der Vorbereitung und der Konzeption auch gemacht haben. Ich glaube, es ist sehr wichtig, dass wir diese Diskussion auch auf wissenschaftlicher Ebene führen, aber ich finde es auch besonders gut, dass dies im Dialog mit der Öffentlichkeit stattfindet. Und ich freue mich sehr, dass der Saal voll ist und dass einige der Gäste den Weg aus Deutschland hierher genommen haben. Vielen Dank dafür, dass Sie dabei helfen, diesen Dialog hier zu führen. Der Dialog über die Flüchtlingsfrage ist sicherlich zum wichtigsten Thema auch in den politischen Dialog zwischen Deutschland und der Tschechischen Republik im letzten Jahr geworden. Wir haben ein Großprojekt, das heißt strategischer Dialog, in dem wir die Schwerpunkte unserer bilateralen Beziehungen identifizieren und an Arbeitsprogrammen arbeiten. Und da hat natürlich das Thema Flüchtlinge und Migration inzwischen auch einen zentralen Platz. Wir haben einen eigenen Migrationsdialog eingerichtet und da hat es schon zwei
formelle Sitzungen gegeben, die von deutschen Staatsministern, Staatsministerin, zuletzt war Frau Özus, die Integrationsbeauftragte der Bundesregierung hier. Das ist passiert. Wir wollen diesen Dialog auf Regierungsebene auch fortführen. Wir wollen ihn aber auf allen Ebenen führen, eben auch auf wissenschaftlicher. Ja, die Debatte über Flüchtlinge ist sehr stark unter dem Eindruck der Fragen der Verteilung von Flüchtlingen in Europa geführt worden. Relocation, Resettlement. Aber wir wissen alle, das ist nur ein Ausschnitt einer sehr, sehr komplexen Thematik. Ich will hier nur erwähnen, dass natürlich das Thema der eigentlichen Integration von Flüchtlingen, wenn sie dann Asyl erhalten haben oder auf einer anderen rechtlichen Basis in unsere Länder integriert wurden, eine ganz wesentliche Frage ist. In Deutschland hat es dazu gerade ein neues Integrationsgesetz gegeben, was jetzt umgesetzt werden muss. Ich wünsche Ihnen eine ganz spannende Veranstaltung, einen regen Dialog und bedanke mich für die Möglichkeit, hier ein paar Worte sagen zu dürfen. Já se jmenuji Pokorný, jsem emeritovaný biblista z Karlovy univerzity, pracuji toho času jako vědecký pracovník Centra biblických studií Akademie věd a Univerzity Karlovy v Praze a budu moderovat první část této diskuse. Dovolte, abych nejdříve uvítal naše německé řečníky. Jeho excelenci jsme už přivítali i s doprovodem. Jetzt möchte ich also die deutschen Teilnehmer der Diskussion willkommen heißen. Sie werden eigentlich in der alphabetischen Reihenfolge sprechen. Ich weiß nicht, ob es Absicht oder Zufall ist. Ich fange doch zunächst mit den Frauen an. Ich möchte zunächst Frau Bendel, die Politologin aus der Universität Erlangen-Nürnberg, willkommen heißen. Ja. Dann Frau Karen Schönwelder, Politikwissenschaftlerin aus der Universität Göttingen. Ja. Und Herrn Professor Dr. Thomas Bauer, alle sind Professoren, nicht wahr? Das wird vorausgesetzt, aus der Rheinisch-Westfälischen Institut in Essen. Ja, da ist er, hat viele Verbindungen zu unserem Land. Teď vám představím ty, kdo budou mluvit. Diskusi uvede kolega Pánek, profesor Pánek z Historického ústavu Akademie věd, zároveň předseda sekce pro humanitní a sociální vědy Učené společnosti České republiky. Učená společnost, abyste věděli, to je něco jako normálně jsou akademie věd, ale v Česku máme vždycky nějakou zvláštnost. Že? Tak profesor Pánek uvede tu diskusi a potom přijdou jednotliví řečníci, profesor Bauer, paní profesorka Bendlová. Další český účastník je profesor doktor Dušan Drbohlav z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Docent, ano. No, na kvalitě to nic nemění. A doktor Bronislav Ostřanský, PhD, z Orientálního ústavu Akademie věd. Nakonec bude mluvit paní profesorka doktorka Karen Schönwelderová z Univerzity Göttingen. Prosím teď pana profesora Pánka, aby se ujal slova. Děkuji. Excelence, dámy a pánové, scházíme se k diskusi o tématu, které budí mnoho kontroverzí, politických prohlášení a silných emocí. Samozřejmě není divu, protože tam, kde tonou děti v moři na jedné straně a na druhé straně, kde vidíme na ulicích Bruselu nebo Paříže těla roztrhaná náložemi, tam je veliký emoční potenciál. Emoce ovšem jsou pro hlubší poznání kontraproduktivní.
Dnešní debata by tedy měla být akademickou rozpravou, která se nepodřizuje ani tlaku emocí, ani pravidlům politické korektnosti, tedy kritickou analýzou, která se pokusí nahlédnout pod povrch současných událostí. Možnosti vědců jsou ovšem při řešení takovýchto problémů geopolitické povahy omezené. Mohou přispět k celkové charakteristice současné situace, ale mohou také ukázat, že uprchlíci či migranti v širším smyslu, stejně jako aktivisté, kteří je podporují, i ti, kteří je odmítají, jsou jen miniaturními pěšáky na velké šachovnici soudobých světových dějin. Že jsou namnoze bezděčnou obětí v soukolí velkých strategických her, počínajících vnitřními konflikty v Asii a v Africe a pokračujících neokoloniálními zásahy do těchto konfliktů. Náš čas je teď vymezen už jenom zhruba 2,5 hodinami, proto se dovolím jenom velmi rámcově upozornit na některá témata, aniž bych tím chtěl jakkoliv omezovat diskusi. Naše téma je natolik komplexní, že vyžaduje spolupráci mnoha oborů a specialistů na jednotlivé regiony, přičemž žádný z těchto specialistů nemá záběr dost široký, aby mohl charakterizovat celou situaci. Téma je předmětem informační války, v níž se vědomě šíří jednostranné, zkreslující a lživé informace, které bez přístupu k primárním pramenům lze velmi těžko ověřovat. Často lze analyzovat spíše symptomy jevů než jejich podstatu. Vyjdeme-li z prací německých badatelů, pak stojíme před problémem komunikace veřejnosti a politiků, která svědčí o nebezpečné míře vzájemného odcizení. Prosycenost politiky lží připouští i německý evangelický teolog Wolfgang Huber ve svém velkém syntetickém díle o současné etice a vyvozuje odtud znechucení politikou. Ostatně Hannah Arendt řekla, že lež se vždy považovala za povolený prostředek politiky. Ostatně nebezpečnější než zjevná lež je taková selekce a takové zkreslení dat, které ve službě mocenským záměrům vedou na bludnou cestu a programově matou veřejnost. Jeden ze základních problémů politických proklamací o migraci je dán dvěma věcně i geneticky zásadně rozpornými motivy pro přijímání migrantů. Na jedné straně tvrzení, že jejich přijetí je povinností evropských států v podstatě určenou právně zakotveným milosrdenstvím. Že tu nemůže jít o povinnost, dokládají celé evropské dějiny a také pragmatické jednání jiných zemí euroamerické civilizace jako USA a Austrálie. Tedy, že může jít pouze o to, co jednotlivé státy snesou a že to mohou poskytovat pouze dobrovolně. V příkrém rozporu s milosrdenstvím či solidaritou je tvrzení, že Evropa nemá dostatečnou natalitu a tudíž potřebuje nové pracovní síly, které budou vydělávat na důchody stárnoucí evropské populaci. Tento ekonomický pragmatismus nazírá migranty jako doplňkovou pracovní sílu, která je už po půl tisíciletí zapojována do služeb ekonomiky západoevropských metropolí v podobě černých otroků, imigrujícího dělnictva, válečných zajatců, gastarbeiterů nebo nadálku využívané extrémně levné pracovní síly ve východní polovině Evropy a v Asii. Nikoli milosrdenství, nýbrž optimalizace zisku je hnací silou migrační vlny, která má vždy v této podobě pouze dvě možnosti. Buď otevřené dveře, nebo násilí. Ryzí pragmatismus stojí za vztahem velkých korporací k migrantům, jejichž příliv vytváří pro ně vhodnou situaci na trhu práce. Pragmatický je vztah vlád ke korporacím jako k největším hybatelům ekonomiky. Pragmatické je rozhodování převaděčských gangů, které v obchodu s lidmi našli zlatý důl. A pragmatické je i chování migrantů, kteří nechtějí do první bezpečné země, a to jak křesťané, tak muslimové, ale hledají zemi podle jejich snů nejbohatší. Rozporné je i politické zdůvodňování přijímání migrantů. Odráží se ve střídání pohledu čelných politiků na migranty jako osoby vhodné k trvalé integraci, či naopak k dočasné ochraně.
Ekonomický pragmatismus vede politiky k tomu, že marginalizují možnost doplňkové ochrany a do popředí posouvají integraci, tedy ovlivnění pracovního trhu v Evropě. Zvláště nápadná je nevůle řešit otázku o absorpční schopnosti Evropy v době demografické exploze v Africe a některých částech Asie. Znamená to v podstatě popření reálných, tedy omezených možností absorpce, která ve svých důsledcích může teprve vytvářet podmínky pro skutečnou pomoc, tak aby byla účinná a dlouhodobá. Evropská unie vstoupila do migrační krize pod heslem evropských hodnot. Pojem není jasně definován, je odlišně vnímán praktikujícími křesťany, agnostiky, ateisty, různé zájmové skupiny ho naplňují rozdílným obsahem. Krach pokusů o schválení Evropské ústavy napovídá, že závazná formulace společných hodnot je v současné Evropě čirou iluzí. Reálně postižitelná je spíše evropská civilizační zkušenost. To je souhrn staletých zkušeností, prožitků a poznatků, které občané často zapomínají a politici jen výběrově připomínají, ale které vystupují do popředí právě v krizových situacích. A vůbec to není jen odkaz antiky, židovství a křesťanství a jiné pozitivní hodnoty, které si rádi připomínáme. Je to také kolonialismus, rasismus, komunismus, fašismus, nacismus a holokaust. Je to dědictví rozmachu a budování, ale také válek a ničení, urputného boje o sebezáchovu Evropy, od řecko-perských válek přes obranu proti arabskému výboji až po staletý existenční zápas proti zničující turecké expanzi. V základních rysech mají společnou civilizační zkušenost všichni Evropané. Zároveň však je tato zkušenost vnitřně členěna nejen ve smyslu národním a sociálním, ale především se zřetelem k dualitě Evropy. Tato dualita je objektivním důsledkem rozdílného vývoje v uplynulém půl tisíciletí a zvláště ve 20. století. V důležitých jednotlivinách se zásadně liší u evropských zemí postkoloniálních a posttotalitních. Na rozdíl od maritimních mocností na západě Evropy, včetně Německa, se státy střední a východní Evropy se specifickou výjimkou Ruska nikdy nepodíleli na koloniální expanzi a vyvražďování domorodého obyvatelstva v zámoří, nedosáhli podobného bohatství ani globálních zkušeností a po rozpadu koloniální soustavy se nestali příjemci přistěhovalců z bývalých kolonií. Naopak získali trpké zkušenosti s okupací tureckou, rakouskou, německou, ruskou a sovětskou. Některé z nich se za druhé světové války ocitli v nebezpečí totální likvidace nacistickým režimem. To vše značně snížilo horizont jejich ambicí, ale zároveň je vybavilo mnohem větší ostražitostí vůči hrozbě diktátu a nucených proměn, včetně vnucené migrace. Přezíravý postoj západních politiků vůči nim vychází nejen z velmocenského komplexu, ale hlavně z nepochopení této odlišné dějinné zkušenosti. Laciné odsuzování údajné xenofobie východoevropanů zcela přehlíží, že v jejich zemích došlo k dobrovolné a bezproblémové integraci nejen Ukrajinců, ale i Vietnamců a dalších národnostních menšin. Bez get, bez no-go zones, bez terorismu. Vzniká proto otázka, zda západní část Evropy docení tuto modifikovanou zkušenost a její důsledky pro jednání zemí ve východní polovině Evropské unie jako obohacení celkové evropské zkušenosti, nebo zda se bude snažit o její násilné potlačení, jak to naznačuje technika jednání o kvotách na rozdělení migrantů. Je třeba znát možná rizika, připravit se na ně a pokud možno jim předcházet. Bezpečnostní analytici upozorňují na to, že dnes nikdo v Evropě není jist, že se nestane obětí teroristického útoku a hromadného vraždění Evropanů. Upozorňují na zločinné převaděčství a jeho obrovský rozmach, na převaděčské gengy, které vytvářejí novou síť velmi nebezpečné kriminality. Migrační krize ukázala také další hrozby. Vznikla ad hoc zájmová spojenectví i nové tenze. Spojenectví části levice
propagující téměř neomezenou otevřenost hranic a části pravice podporující optimalizaci zisku ve prospěch velkých korporací. Spojenectví některých severních států řečících svůj demografický deficit a některých jižních států zaplavených migranty. Své národní zájmy prohlašují tyto státy za zájmy evropské a snaží se je vnutit všem členům Evropské unie, což ovšem bohužel výrazně oslabuje unii jako celek. Za druhé je to obrana vnějších hranic, která je trestuhodně zanedbávána, takže záchranné kroky musí činit jednotlivé členské i nečlenské státy Evropy. Ústupky Turecku, které má Evropu bránit, přinášejí další erozivní potenciál. Za třetí, reagence na migrační vlnu zpochybnila právní řád Evropy. Ukázala, že pod nátlakem silných států lze suspendovat některé zákony a obvyklé postupy. Tlak na kvóty a holistický přístup k řešení světových migračních problémů proklamovaný částí Evropského parlamentu naznačili, že má být popřeno i tak základní právo členských států Unie, jako je rozhodování o přílivu cizinců na území jednotlivých států. Za čtvrté, rozpor mezi nároky na centrální zásahy bruselské administrativy, řízené ovšem z jiných mocenských center, do existenčních zájmů členských států Unie a na druhé straně neschopnosti této administrativy zajistit bezpečnost, byť i jen v centru Bruselu, podvrací důvěru vůči Evropské unii. Každé další volby ve státech Unie se stávají hororem a mohou přerůst v hnědou katastrofu. Za páté, nerovnost přístupu k západním a východním reakcím na migrační krizi zvětšuje propast mezi postkoloniálními a posttotalitními státy Unie. Spolu s neschopností Evropské unie ujmout se obrany, to je spontánní militarizaci států, ozbrojených skupin a jednotlivců. A za šesté, nelze vyloučit, že se frustrovaní Evropané a někde i paramilitární oddíly střetnou s migranty a s přistěhovaleckými gengy. Ty mohou odpovědět dalšími teroristickými útoky a zahájit nezadržitelný koloběh vzájemného vraždění. Evropské státy by se tím přiblížily totálnímu chaosu a stavu občanské války. Závěrem je třeba si položit otázku, a prosím, odpovědi mohou být jenom z pohledu historika, zda existují nějaká východiska. Dovolím si zmínit jich několik. Nejde o přírodní pohromu, jde o lidskou záležitost a lidé by se měli snažit ji řešit. Pokud by ovšem Evropa přijala racionální sebevědomí a podle toho jednala. Za prvé, podle mého názoru Evropská unie může opustit krachující centralizační kurz a může se vrátit k modelu dobře fungujícího hospodářského společenství v podobě, která by vyhovovala jak Británii, tak i státům ve východní části Unie. Za druhé, s využitím zkušeností NATO se Evropská unie může vybudovat vlastní obranu a kontrolu vnějších hranic, aby se zbavila nedůstojného postavení jako rukojmí Turecka a severoafrických států. Za třetí, evropské státy, které chtějí zvýšit počet svého obyvatelstva, mohou regulovat migraci podle svých potřeb, aniž by tím zatěžili ostatní státy. Na nich pak je otázka dobrovolnosti. Mohou si stanovit kvóty pro sebe, podle vzoru Rakouska, migranty si vybírat mimo Evropu a dopravovat je letecky, například rovnou do Německa. Nepochybně by to bylo humánnější, bezpečnější a levnější, než dodatečné prověřování svévolně přicházejících migrantů a nucené navracení z nich, části z nich do Afriky a Asie. Za čtvrté, Evropská unie by měla nově a zodpovědněji než dosud promyslet svou identitu, následně modifikovat její právní a institucionální zakotvení, které by bylo přiměřené reálné síle Evropy a jejímu postavení ve 21. století. Znamenalo by to všem opustit rezidua neokolonialismu, zejména nepředstírat nadále zodpovědnost za celý svět. Ona to ani není zvědavý. Za druhé, důsledně si uvědomit odpovědnost především za vlastní občany, byť samozřejmě při zachování únosné míry solidarity s jinými kontinenty a s péčí o ty, kdo opravdu trpí, pokud možno v jejich zemích nebo v jejich blízkosti. A samozřejmě také formulovat zásadu,
že nejen za řešení vnitřních konfliktů v Asii a v Africe, ale také za regulaci tamní demografické exploze nesou odpovědnost v první řadě státy a kontinenty, v nichž tyto problémy vznikají. Dámy a pánové, Evropa zajisté nemůže hermeticky uzavřít hranice a nepochybně to ani nechce uzavřít je vůči ostatním kontinentům, ale má vůči svým občanům povinnost minimalizovat rizika, která z těchto kontinentů přicházejí. Evropa znovu stojí na dějinné křižovatce. Buď aktivně vezme svůj osud do vlastních rukou, nebo bude vláčena událostmi, jejichž výsledkem se může stát rozvrat evropské civilizace. Migrační krize to odhalila v plné nahotě, ale pozitivní řešení je stále ještě v možnostech Evropanů. Děkuji vám za pozornost. Děkuji profesoru Pánkovi za jeho profilovaný přístup, příspěvek a prosím profesora, profesora Bauera o jeho příspěvek, který se týká integrace, pracovní integrace azylantů. Erstmal herzlichen Dank für die Einladung und die Gelegenheit, hier zu sprechen. Ich sitze hier als Wirtschaftswissenschaftler und als Wirtschaftswissenschaftler ist man eigentlich hier auf diesem Podium, wenn es um Flüchtlingszuwanderung geht, fehl am Platz. Das ist zuallererst einmal eine humanitäre Frage, die wir hier lösen müssen und erst in der zweiten Stufe eine ökonomische Frage. Wenn man das mal akzeptiert und sich auf diesen zweiten Schritt einlässt und fragt, was müssen wir tun, damit Flüchtlinge, Zuwanderer im Allgemeinen erfolgreich in eine Gesellschaft, in einen Arbeitsmarkt integriert werden und zum Zweiten, welche ökonomischen Konsequenzen hat diese Zuwanderung, dann bin ich hier richtig. Aber nur dann im Vordergrund steht nach wie vor immer die humanitäre Frage. Ich möchte in meinem kurzen Statement vier Punkte aufgreifen. Zum einen möchte ich zumindest mal die Flüchtlingszuwanderung, wie wir sie jetzt gesehen haben und im letzten Jahr insbesondere gesehen haben, zumindest mal im deutschen historischen Kontext mal ganz kurz erläutern und feststellen, wie sich das im historischen Kontext darstellt. Ich werde dann zu internationalen Ergebnissen der wirtschaftswissenschaftlichen Forschung zur Integration von Zuwanderern und Flüchtlingen insbesondere sprechen. Und ich werde in einem dritten Teil ganz kurz sprechen über die ökonomischen Auswirkungen von Zuwanderung im Allgemeinen. Das gilt sowohl für Arbeitszuwanderung als auch für Flüchtlingszuwanderung, bevor ich zu einem kurzen Fazit komme. Nun, der Flüchtlingszustrom, den wir gesehen haben, insbesondere im letzten Jahr, ist für Deutschland, auch wenn viele das in der Öffentlichkeit so darstellen, nichts Neues. Es ist keine neue Erfahrung, auch in diesem Ausmaß keine neue Erfahrung. Deutschland hat zwischen 1944 und 1950 nur Westdeutschland ungefähr 8 Millionen Vertriebene aufgenommen, in einem weitgehend zerstörten Land. Zwischen 1990 und 1993 hat Deutschland 1,2 Millionen Flüchtlinge und Asylbewerber akzeptiert, zusätzlich zu über einer Million ethnisch Deutschen, die aus Osteuropa nach Deutschland gekommen sind, zu einer Zeit, in der wir hohe Arbeitslosenquoten hatten, ein geringes Wirtschaftswachstum und die deutsche Wiedervereinigung finanzieren mussten. Jetzt sieht die, zumindest in Deutschland, aber auch in der Tschechischen Republik, die Situation durchaus sehr viel anders aus. Wir haben ein stabiles Wirtschaftswachstum, wir haben ein, zumindest in Deutschland einen nahezu ausgeglichenen Staatshaushalt, wir haben extrem geringe Arbeitslosigkeitsquoten, wir haben in einigen Bereichen, und ich habe heute gelernt, das ist auch in diesem Land der Fall, Fachkräftemangel. Und von daher gesehen kann man sagen, das ist eine Chance.
Man muss aber auch natürlich feststellen, im historischen Vergleich unterscheidet sich dieser Zustrom in einigen Dingen, die es schwierig machen oder mehr Investitionen erfordern, diese Chance auch wahrzunehmen. Die Zuwanderer kommen aus einem sehr unterschiedlichen Kulturbereich, sprechen eine sehr unterschiedliche Sprache. Wir haben nahezu keinerlei Informationen über deren Qualifikation. Da stochern wir in vielen Dingen noch sehr im Nebel. Zu meinem zweiten Punkt, Integration, dieser historische Eingliederung, war auch ein bisschen notwendig, um die wirtschaftswissenschaftliche Forschung verstehen zu können, wenn es um Integration geht. Und ich spreche jetzt hier nicht notwendigerweise von deutscher Forschung, ich spreche wirklich von internationaler Forschung. Nun, die Literatur hat hier einige sehr zentrale Faktoren identifiziert, die für eine erfolgreiche Integration von Migranten, das beinhaltet Arbeitsmigranten wie Flüchtlinge, in die Gesellschaft eines Einwanderungslands mit determinieren. Und das Wichtigste ist erstmal eine schnelle Integration in den Arbeitsmarkt. Die schnelle Integration in den Arbeitsmarkt ist wirklich das A und O für eine erfolgreiche Integration von Migranten in eine Gesellschaft. Und hier spielen wiederum sehr spezifische Faktoren eine Rolle. Einmal muss man feststellen, dass die Zuwanderer, die wir beobachten, seien es jetzt Arbeitsmigranten, aber seien es auch die Flüchtlinge, keine repräsentative Stichprobe der Herkunftsbevölkerung darstellt. Die sind nicht repräsentativ für die Herkunftsbevölkerung. Sie sind üblicherweise sehr viel motivierter, weil sie sich auf den Weg gemacht haben und das Risiko, sie sind risikobereiter, sie haben das Risiko auf sich genommen, diesen Weg zu gehen. Und sie sind üblicherweise nicht die Ärmsten der Ärmsten oder die Geringqualifiziertesten, weil sie sich diese Wanderung erstmal leisten müssen. Dazu brauchen sie eine gewisse Bildung, dazu brauchen sie ein gewisses Kapital, um so etwas erstmal stemmen zu können. Von daher gesehen sprechen wir Wirtschaftswissenschaftler üblicherweise, und das gilt für Flüchtlinge nicht in dem Ausmaß wie für Arbeitsmigranten, aber insgesamt gilt, wir sprechen von einer positiven Selbstselektion der Zuwanderer, die natürlich die Integration aufgrund der hohen Motivation und der Risikobereitschaft durchaus erleichtert. Was spielt noch eine Rolle? In Deutschland diskutieren wir sehr viel über die formale Qualifikation der Flüchtlinge und der Zuwanderer. Ich sage immer, das ist eine typisch deutsche Diskussion, weil wir so viel auf formale Qualifikation halten. Für die Integration der Zuwanderer spielt die formale Qualifikation überhaupt keine Rolle. Was die internationale Literatur hier weitgehend diskutiert ist, es kommt darauf an, inwiefern die im Heimatland erworbenen Fähigkeiten der Migranten auf dem Arbeitsmarkt des Zuwanderungslandes verwertbar sind, wie sie eingesetzt werden können. Hier wird beispielsweise der syrische Kfz-Mechaniker weit weniger Probleme haben wie der syrische Jurist. Das juristische System ist das Rechtssystem ist vollkommen unterschiedlich. Ein Motor ist ein Motor, auch wenn wir in Deutschland dazu tendieren, unnötige Software in die Motoren einzubauen. Aber im Prinzip ist ein Motor ein Motor. Es geht also um die internationale Übertragbarkeit von Fertigkeiten und Fähigkeiten. Je besser die übertragbar sind, desto eher gelingt eine Integration in den Arbeitsmarkt und desto schneller, weniger muss man auch investieren. Und eine dritte sehr wichtige Komponente sind, wie wir als Ökonomen sagen, Investitionen in das landesspezifische Humankapital. Hört sich sehr kompliziert an, ist sehr, sehr einfach. Man muss die Sprache lernen. Die Sprache ist das wichtigste Kommunikationsmittel. Und daher steht am Anfang einer erfolgreichen Integration immer erst die Erlernung der Sprache des Einwanderungslandes. Wenn man nicht kommunizieren kann, kann man seine Fähigkeiten auch nicht einsetzen. Von daher gesehen ist die Sprache das Wichtigste und natürlich eine Anpassung der Fertigkeiten auf die Notwendigkeiten dann des Arbeitsmarktes. Das heißt, erfolgreiche Integrationspolitik ist A, sich relativ schnell zu versuchen, Migranten und insbesondere die Flüchtlinge in den Arbeitsmarkt zu bekommen. Dort lernen sie auch Sprache. Sehr viel zu investieren in die Sprachkenntnisse. Und sobald sie mal wirklich in Arbeit sind, und das ist die Erfahrung
nicht nur in Deutschland, auch in den USA, in Skandinavien, in vielen anderen Ländern gelingt die Integration normalerweise sehr erfolgreich. Wie ist nun die empirische Evidenz zur internationalen, internationale empirische Evidenz zur Integration von Flüchtlingen? Es gibt hier relativ wenige Studien im Vergleich zur Integration von Arbeitsmigranten, aber was diese Studien finden ist, dass, und vor dem Hintergrund, was ich Ihnen gerade gesagt habe, ist es auch leicht verständlich, Flüchtlinge mehr Zeit brauchen, um sich in den Arbeitsmarkt zu integrieren als Arbeitsmigranten. Erklärung ist relativ einfach, anders als Arbeitsmigranten konnte die Wanderung nicht geplant werden. Ich konnte nicht vorher schon eine Sprache erlernen oder Kenntnisse erwerben, die dann im Einwanderungsland verwendet werden können. Aber was sich zeigt, und da spielt die Motivation wieder eine Rolle, mit zunehmender Aufenthaltsdauer assimilieren sie sich schnell in Termini von Einkommen oder Beschäftigungswahrscheinlichkeit an die andere Arbeitsmigranten relativ schnell an. Aber man muss, darf nicht verkennen, das dauert Zeit, hierfür braucht man Geduld. Was wir beispielsweise sehen bei den Vertriebenen in Deutschland, die nach Deutschland gekommen sind, direkt nach dem Zweiten Weltkrieg, dass die selbst 25 Jahre nach ihrer Flucht immer noch einen Einkommensnachteil und höhere Arbeitslosigkeitsquoten hatten als die Einheimischen. Das hat insbesondere aber auch mit Diskriminierung zu tun. Anders als wir in unserer Geschichte lernen in der Schule, waren die nicht wirklich akzeptiert. Da gab es viel Ablehnung auch. Und wenn die Gesellschaft das nicht als Chance annimmt, dann kann eine Integration niemals vollkommen gelingen. Es wird immer hinten anstehen. Aber es gibt ähnliche Evidenz, größere Probleme am Anfang, Assimilation mit zunehmender Aufenthaltsdauer, für sehr, sehr viele Länder unterschiedliche Zeitperioden, unterschiedliche Zuwanderungsregime. Hier ist die Literatur, die internationale, die wirtschaftswissenschaftliche sehr konsistent. Nun, was kann das Einwanderungsland unter Umständen erwarten, welche Effekte sind auf den Arbeitsmarkt und auf die Wirtschaft zu erwarten? Als Arbeitsmarktökonom will ich erstmal auf die Arbeitsmarkteffekte eingehen. Die sind mir am nächsten. Und hier muss man ganz klar sagen, die weitgehende, überwiegende Mehrheit aller empirischen Studien, und wir sprechen hier nicht von 10 Studien, wir sprechen hier von Hunderten von Studien, findet keine Lohn- und Beschäftigungseffekte der Zuwanderung für Einheimische. Die existieren nicht. Zuwanderer verdrängen Einheimische nicht vom Arbeitsmarkt und führen auch nicht zu Lohnsenkungen, ist empirisch nicht nachweisbar. In keinem Land, nicht in den USA, nicht in Deutschland, nicht in Kanada, nicht in Australien, nicht in den skandinavischen Ländern, nicht in England. Zu keiner Zeitperiode und für keinen Zuwanderungszustrom. Selbst für massive Zuströme innerhalb von wenigen Monaten, wenn Hunderttausende Kubaner in eine Stadt kommen, nach Miami, finden sie keine Effekte. Die scheinen nicht zu existieren. Was sind die insgesamten Effekte auf die Gesamtwirtschaft? Das ist natürlich empirisch sehr viel schwerer zu identifizieren, welchen Einfluss hat die Zuwanderung auf das Gesamtwirtschaftswachstum. Was wir beobachtet haben bisher, sind keine negativen Effekte. Das deutsche Wirtschaftswunder wäre ohne die Zuwanderung der Vertriebenen nach dem Zweiten Weltkrieg nicht möglich gewesen. Das ist Fakt. Und hätte nicht so lange durchgehalten ohne die Zuwanderung von Gastarbeitern. Die USA, Kanada würden ohne Zuwanderung in der Form nicht existieren. Israel wäre nicht ein führendes Hightech-Land ohne die Zuwanderung von russischen Migranten nach 1990. Also wenn die Literatur etwas findet, dann sehr starke positive Effekte auf das Wirtschaftswachstum. Wir können uns jetzt hier noch auf andere Effekte könnte ich eingehen. Es gibt natürlich Preiseffekte, die negativ sind, insbesondere auf Faktormärkten, die nicht schnell reagieren können. Der Wohnungsmarkt ist so ein Markt, der nicht schnell reagieren kann. Bei Zuwanderung finden Sie üblicherweise Mietpreiserhöhungen. Fiskalische Effekte, was immer Sie da lesen, die sind sehr schwer abzuschätzen. Wir können da gerne in der Diskussion drauf eingehen. Mein Ratschlag ist hier, jegliche Zahl, die Sie da hören, einfach zu ignorieren.
die sind üblicherweise nicht haltbar. Ein kurzes Fazit. Als Ökonom sehe ich die Zuwanderung als Investition. Und Investitionen sind immer risikoreich. Und diese Investition ist eine risikoreiche Investition mit potenziell gerade für ein Land im demografischen Wandel wie Deutschland, aber auch Irland ist in einem demografischen Wandel, mit potenziell extrem hohen Erträgen. Es ist eben eine risikoreiche Investition. Manche gehen schief, manche funktionieren. Das muss man sich klar sein. Worüber ich mir mehr Gedanken mache, weit mehr, und das hat mein Vorredner zum Teil auch schon gesagt, ist der Zusammenhalt der Europäischen Union. Ich mache mir heute mehr Gedanken über die Europäische Union wie im Rahmen der Finanzmarktkrise, das muss ich ganz deutlich sagen. Und ökonomisch gesehen, wenn diese Europäische Union auseinanderbricht, dann wird nicht nur Deutschland, dann werden sehr viele europäische Länder ein Problem mit ihrem Wohlstand haben. Extreme wirtschaftliche Probleme bekommen. Das sollten wir immer im Hinterkopf behalten, dass dieses Schwert über uns schwebt und wie auch immer hier zu einer Lösung finden. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Děkuji, o všech příspěvcích budeme potom hovořit v druhé části. Prosím teď paní profesorku Petru Bendlovou, která je členkou nejvyšších gremií týkajících se imigrace v Německé spolkové republice, o její příspěvek. Bitte Sie um Ihren Beitrag. Vielen herzlichen Dank auch für die Einladung zu diesem Dialog. Und ich merke schon jetzt, dass wir sehr viel voneinander lernen können. Herr Professor Bauer, ich muss jetzt noch mal einen Schritt zurückgehen. Sie haben jetzt sozusagen die Flüchtlinge schon integriert. Und ich würde gerne fast noch bei Herrn Professor Panek anschließen. Denn bei mir wird es mehr gehen um die Frage, was passiert denn bevor oder wenn die Flüchtlinge zu uns kommen, und da werde ich eine eher auch europäische Perspektive einnehmen. Was ich von Ihnen jetzt schon gelernt habe, ist, was eigentlich unsere beiden Länder oder den Osten und den Westen der Europäischen Union in der historischen Erfahrung, dafür sind Sie Historiker, voneinander trennt. Ich denke aber auch, dass wir sehr viele nicht nur humanitäre Werte, wie Sie sagten, sondern auch Rechte und Normen haben, die uns verbinden. Und diese Rechte und Normen, die uns verbinden, haben auch eine gemeinsame Geschichte. Wir haben alle als europäische Mitgliedstaaten die Genfer Flüchtlingskonvention unterzeichnet. Die Genfer Flüchtlingskonvention ist eine alte Dame, ich weiß, sie ist 65 geworden dieses Jahr, und sie ist auf den Erfahrungen des Zweiten Weltkriegs hin entstanden. Und zwar auf die Verfolgung durch das Naziregime der Juden und vieler anderer Personengruppen, die in anderen Ländern keine Aufnahme gefunden haben. Und darum haben wir die Genfer Flüchtlingskonvention als gemeinsame Grundlage mit dem New Yorker Protokoll von 1967, die die Reichweite der Genfer Flüchtlingskonvention ausgeweitet hat auf Nicht-Europäer. Die war ja zunächst auf Europäer begrenzt. Und vielleicht ist diese Rückbesinnung auf die Genfer Flüchtlingskonvention, die die Grundlage der Flüchtlingspolitik global, aber auch europäisch ist, denn alle europäischen Sekundärrechte basieren auf der Genfer Flüchtlingskonvention, auch wichtig für diese Diskussion. Denn die Genfer Flüchtlingskonvention sagt, niemand darf aufgrund seiner Rasse, seiner Religion, der Zugehörigkeit zu einer Nationalität, aufgrund der politischen Verfolgung oder aufgrund der Zugehörigkeit zu einer bestimmten sozialen Gruppe in ein Land zurückgewiesen werden, in dem ihm oder ihr Gefahr für Leib und Leben droht. Und wenn wir darauf basierend die europäischen Werte und die europäischen Normen, es ist mir wichtig, dass es Rechte und Normen sind, die wir hier unterzeichnet haben, angucken, dann haben wir die Europäische Menschenrechtskonvention und wir haben die Europäische Grundrechtecharta und das
komplette europäische Sekundärrecht, das gemeinsame europäische Asylsystem, das wir alle miteinander ausgehandelt und unterzeichnet haben. Auf dieser Gemeinsamkeit, wenn wir uns angucken, welche Flüchtlinge denn zu uns kommen zurzeit, dann kommen die allermeisten Flüchtlinge aus Syrien, aus dem Irak, aus Eritrea und aus Afghanistan. Das heißt aus Kriegs- und Bürgerkriegsgebieten oder aus einem Regime, das für seine extreme Verfolgung von Menschen bekannt ist. Und diese Personen, wenn sie denn einmal angekommen sind in einem Mitgliedstaat der Europäischen Union, erhalten zu nahezu 90% auch den Asyl- oder Flüchtlingsstatus. Die Syrer haben in fast ganz Europa 90% oder darüber hinaus Asyl- oder Flüchtlingsstatus. Das zu dem Hintergrund über die Personengruppe, von der wir reden. Das sind nicht irgendwelche Personen, die irgendwie zu uns kommen, weil sie das gerne möchten oder weil sie die Tschechische Republik oder Deutschland so schön finden. Vielleicht finden sie das auch umso besser. Aber in erster Linie kommen sie nicht aus dem Grund von Pull-Faktoren, sondern aus dem Grund, dass in ihren Heimatländern sehr starke Push-Faktoren herrschen, die sie einfach wegtreiben. Die meisten Menschen wollen ihre Heimat nicht verlassen. Und jetzt möchte ich auf dieser Basis die jüngste Flüchtlingspolitik der Europäischen Union in drei konzentrischen Kreisen sozusagen analysieren und neuralgische Punkte hervorheben und darauf basierend einige Thesen entwickeln. Und diese drei konzentrischen Kreise ist erstmal, die Europäische Union arbeitet mit Herkunfts- und Transitstaaten zusammen. Wie macht sie das? Der zweite Kreis nach innen, sozusagen von außen nach innen gedacht, ist die Kontrolle der Außengrenzen und der Transitrouten, die Sie auch schon erwähnten. Und der dritte Kreis ist dann die Flüchtlingspolitik im Innern der EU, und Sie erwähnten schon die leidige Verteilungsfrage, die uns zwischen den Mitgliedstaaten ja sehr beschäftigt. Und vielleicht schaffen wir es hier heute auch darüber zu diskutieren, wie könnten wir denn diese leidige Verteilungsfrage besser lösen, als wir das bisher in der Lage sind zu tun. Zum ersten konzentrischen Kreis. Die Zusammenarbeit mit den Transitstaaten insbesondere die mangelnde Zusammenarbeit mit den Transitstaaten hat in den letzten Jahren zu einer massiven Sekundärwanderung aus Ländern wie Jordanien, dem Libanon und der Türkei in die Länder der Europäischen Union geführt. Warum war das der Fall? Die Finanzierung der internationalen Programme des Welternährungsprogramms, der Weltgesundheitsorganisation und des Hohen Flüchtlingskommissariats der Vereinten Nationen, UNHCR, hat in den letzten Jahren erheblich nachgelassen. Menschen in Jordanien, im Libanon und in der Türkei, die im Übrigen sehr viel mehr Menschen aufgenommen haben als wir, der Libanon 30% seiner eigenen Bevölkerung, hatten keinen Zugang mehr zum Gesundheitssystem, nicht zum Bildungssystem. Und in vielen Fällen sind ihnen auch noch die Lebensmittelrationen gekürzt worden. Das ist der Grund, den die Menschen, die interviewt wurden, vom UNHCR angegeben haben, als Grund, warum sie diese Aufnahmestaaten verlassen haben. Weil diese ihnen keine Perspektive bieten konnten. Nicht einmal die minimale Versorgung. Meine erste These, die also auf dieser empirischen Beobachtung basiert, lautet: Die sogenannte Flüchtlingskrise ist eine Krise der Solidarität der internationalen Gemeinschaft, aber auch der europäischen Gemeinschaft mit den Herkunfts- und Transitstaaten. Ohne die massive Unterstützung dieser Transitstaaten wird der Zugang von Flüchtlingen nach Europa nicht abreißen. Das ist eine empirische Beobachtung. Wir haben eine Aufstockung gesehen im vergangenen Jahr der internationalen Gemeinschaft, insbesondere bei der Europäischen Union, dieser Gelder. Die Mitgliedstaaten sind aber weiterhin säumig bei der Finanzierung dieses Systems. Und im Januar die globale Sitzung in London hat 23 zusätzliche Milliarden US-Dollar versprochen. Die internationale Gemeinschaft, die Mitgliedstaaten sind weiterhin säumig bei dem Zahlen dieser Gelder. Der Hohe Flüchtlingskommissar der Vereinten Nationen hat im März gesagt, die Hälfte dieser zugesagten Gelder sei bisher finanziert. Ich komme zum zweiten Zirkel. Ach nee,
Ja, ich komme zum zweiten Zirkel, nämlich der Kontrolle der Außengrenzen und der Transitrouten. Ich nenne hier aus Zeitgründen nur ein Beispiel. Und Herr Professor Panik, Sie haben ja erwähnt, das Risiko der Schlepperbanden, die zweifellos kriminelle Banden sind und noch viel mehr, die der Menschenhändler, die die Not der Flüchtlinge ausnutzen und ihre Menschenrechte massiv verletzen. Nun hat die Europäische Union zum ersten Mal eine Militäroperation ins Mittelmeer geschickt. Das ist die Militäroperation EUNAVFOR MED, European Naval Force Mediterranean, die mit einem UN-Sicherheitsmandat seit Oktober des letzten Jahres im Mittelmeer operiert, mit der sogenannten Operation SOPHIA. Die Operation SOPHIA ist übrigens benannt nach einem Baby, das auf dem deutschen Schiff Schleswig-Holstein geboren ist, von einer Flüchtlingsfrau, die im Mittelmeer gerettet wurde. Ziel ist es, das Geschäftsmodell der Schlepper und Menschenhändler zu unterbrechen. Und in einer ersten Phase wurden dazu Satelliten eingesetzt, Seeaufklärer, Drohnen, um zu gucken, wo verlaufen eigentlich die Netzwerke der Schlepper und wie kann man sie überwachen. Und in der zweiten operativen Phase, die im Moment läuft und die mit UN-Mandat ausgestattet ist, werden Boote zunächst außerhalb der libyschen Gewässer aufgebracht. Schleuser können verhaftet werden von der italienischen Küstenwache, ihre Boote können zerstört werden. Und in einer möglichen dritten Phase sollen Boote und andere Infrastruktur der Schleuser auch auf libyschem Territorium zerstört werden. Mit welchem Ergebnis? Inzwischen sind 43 Schlepper verhaftet worden, seit einem halben Jahr. Die Schlepper weichen auf immer gefährlichere Routen aus, wie jetzt nach dem Abkommen mit der Türkei, über Libyen zurück in Richtung Italien und Malta. Der Präsident des Europäischen Rates, Donald Tusk, hat am vergangenen Mittwoch davor gewarnt, dass Italien und Malta nicht denselben Weg gehen können wie die Westbalkanstaaten, deren Grenzen ja seit einigen Wochen dicht sind. Allein vergangenen Montag und Dienstag hat die italienische Küstenwache im Mittelmeer 4.000 Menschen gerettet. Und wir haben gesehen, gestern sind über 300 Menschen erneut ertrunken. Dazu meine nächste These. Die sogenannte Flüchtlingskrise ist eine Krise des Flüchtlingsschutzes, auch an den Transitrouten. Die Operation wirft auch einige wichtige Fragen auf. Völkerrechtliche Bedenken. Sind Flüchtlinge wirklich eine Bedrohung des Weltfriedens, wie Frau Mogherini vor dem Sicherheitsrat angegeben hat? Bedenken über die Sicherheit der Flüchtlinge. Was passiert mit den Flüchtlingen, wenn sie aufgegriffen und in irgendeinem Drittstaat ausgeschifft werden? Haben sie die Möglichkeit, ein Asylgesuch einzureichen? Werden sie zurückgereicht in ihre Heimatländer, wo ihnen Verfolgung für Leib und Leben droht? Das große Prinzip der Genfer Flüchtlingskonvention, nicht Zurückweisung in Länder, in denen ihnen Gefahr für Leib und Leben droht. Bedenken habe ich auch gegenüber einer militärischen Eskalation im Mittelmeer. Wie werden sich die Schlepper verhalten? Wie werden sich die Milizen in Libyen verhalten? Extremisten und Terroristen, die mit den Schleppern ja verbunden sind, wenn in einer dritten Phase der Operation europäische Militärs auf libysches Territorium vordringen werden? Werden sich die Schlepper so einfach ihr Geschäftsmodell kaputt machen lassen? Auch sie sind bis an die Zähne bewaffnet. Die Operation wirft aber auch Zweifel an der Effektivität der Maßnahmen auf. Wir sehen deutlich, wie sich die Transitrouten verschieben. Die Schlepper lassen sich ihre lukrativen Geschäfte nicht so leicht kaputt machen. Sie weichen immer weiter aus. Und die Zahlen der Europäischen Grenzschutzagentur Frontex zu den illegalen Grenzübertritten zeigen dies sehr deutlich. Dazu meine dritte These. Die Maßnahmen an den Transitrouten, insbesondere die militärische Operation gegen die Schlepperkriminalität, werden so alleine nicht wirksam sein. Solange die Flüchtlinge keine alternativen, kontrollierten, legalen und sicheren Wege finden, und ich meine nicht kontrollierte, legale und sichere Wege zusätzlich, nein, sondern anstelle der chaotischen, unsicheren und unkontrollierten Wege, solange werden sie auf die Schlepper angewiesen sein.
Und Sie hatten ja schon, Professor Panek, angedeutet, dass Sie vorschlagen, warum bringt man Flüchtlinge nicht mit Flugzeugen auf legalem Weg in Länder der Europäischen Union? Und nun zum Abschließen, zum dritten und letzten konzentrischen Zirkel, und der ist vielleicht der schwierigste im Moment in der Diskussion, aber bei Weitem nicht der schwierigste in der globalen Flüchtlingsbewegung, nämlich die Flüchtlingspolitik im Inneren der Europäischen Union und ihrer Mitgliedstaaten. Wir haben gesehen, dass das Dublin-System ganz offenkundig kollabiert ist. Und das nicht erst im letzten Jahr, sondern bereits 2012 wurde von Rücküberstellungen nach Griechenland abgesehen, weil Griechenland nicht in der Lage war, entsprechend den europäischen Standards für die Aufnahme und die Asylverfahren der Flüchtlinge zu garantieren. Die Konzentration der Flüchtlinge auf einige wenige Staaten entspricht nicht der europäischen Norm, die im Lissabon-Vertrag fixiert ist, nämlich dem Kriterium der Solidarität und der gerechten Verteilung unter den Mitgliedstaaten. Nun hat die Europäische Kommission einen Verteilungsschlüssel vorgeschlagen, und ich gebe Ihnen recht, der muss nicht obligatorisch sein, sondern wir können beginnen, zunächst auf freiwilliger Basis und entsprechend den Interessen der einzelnen Mitgliedstaaten zu sagen, verteilen wir die Flüchtlinge so, dass es für die einzelnen Länder zunächst passt, schaffen wir Anreizsysteme, die für die einzelnen Mitgliedstaaten interessant sind, nach und nach einzusteigen oder aber ein gemeinsames europäisches Asylsystem zu refinanzieren. Denn wenn 500 Millionen EU-Bürger 1 Million Flüchtlinge aufnehmen, dann ist das eigentlich nicht so viel. Und ich denke, Tschechien und Deutschland dürfen hier auf der Basis der nicht so weit auseinanderliegenden Normen und Werte der Genfer Flüchtlingskonvention, der Europäischen Menschenrechtskonvention, da zusammenarbeiten und vielleicht gemeinsame Ideen zu entwerfen. Das ist ein beschwerlicher Weg kleiner Schritte, aber auch ich teile Ihre Bedenken über Europas Zusammenhalt. Wenn wir in Europa zusammenhalten wollen und wenn wir in Europa glaubwürdig bleiben wollen, haben wir keinen anderen Weg als den kleiner Schritte. Und hier können Tschechien und Deutschland zusammenarbeiten. Vielen Dank. Vielen Dank. Teď poprosím o příspěvek pana docenta Drbohlava z Přírodovědecké fakulty, pracovníka katedry sociální geografie. Děkuji za pozvání, děkuji za slovo. Jsem sociální geograf, nezabývám se dlouhodobě uprchlictvím, ale ekonomickou migrací. U nás paradoxně v Česku nenajdete příliš mnoho odborníků, řekl bych, dali by se spočítat na prsty jedné ruky v akademické obci, kdo se dlouhodobě zabývá uprchlictvím. Mé poznámky jsou, řekněme, takovou mozaikou. Já se parciálně dotknu některých bodů, které považuji za důležité. Budu tu celou mou 8 minutu, já jsem si to rozdělil na 8 bodů, každý by měl mít minutu. Budu se věnovat minulosti, současnosti a budoucnosti, přičemž jsem pozitivně naladěn, minulosti věnuji jenom jeden bod. Budu to směrovat do budoucnosti. A před závorku vytknu dvě věci. Už bylo řečeno, profesor Pánek velmi hezky mluvil o velkých strategických hrách a mluvil o pragmatickém chování. Já chci říci, že jakákoliv analýza tohoto fenoménu je ohromně složitá, protože ve hře je politikum. A to řešení není racionální, ani není emotivní, ono je pragmatické. A my ty hry nevidíme. My, co nejsme ve velké politice, nevidíme ty hry. A to politikum je na 3 úrovních minimálně. To politikum, které se hraje Evropská unie versus další, viz Turecko, pak je národní stát versus Evropská unie a pak je politikum uvnitř těch zemí, politici versus jejich obyvatelstvo. Takže je to ohromně komplikované, to je jeden problém. Druhý,
problém data definic. Data nemáme zdaleka ideální. To, že máme v Evropě 1,2 milionu nebo většinou v Německu, nemusí být vůbec pravda, protože se ta čísla přesně neví. Mimo jiné zaregistrováno bylo mnohem méně zatím uprchlíků v Německu, takže my nevíme ta čísla. Ta čísla se neví. Ví se, že někdo je zaregistrován dvakrát, může být i třikrát, my to nevíme. Co je důležité a klíčové, je dobrovolná versus vynucená migrace. Už tady bylo řečeno, a vlastně chtě nechtě, předřečníci vždycky nějakým způsobem sklouzli z jedné té roviny uprchlické do té ekonomické. A je to logické, ale je to jiný typ migrace a zdůrazním tu odlišnost, která by měla být, ale ona není ve skutečnosti čistě. Vynucená migrace, to je ta uprchlická, a dobrovolná je ta ekonomická a rodinná. To je to klíčové. Vynucené nechtěl jít a šel za něčím, šel dobrovolně. Ale my vidíme, že to tak neplatí, že je to komplikované a často to jde i dohromady. Tedy má hlavní teze, ke které se budu obracet, je, že řešení situace je možné pouze na úrovni Evropské unie. Kdyby tady seděl někdo jiný, možná i z vás, jsou tací, kteří si myslí, že to tak není. A já se dotknu především mechanismů řízení, řekněme, daných procesů. Takže za prvé minulost. A tady zdůrazním jednu věc, že jsme všichni podcenili velmi migrační problematiku. Ignorovali jsme problémy, tolerovali jsme nepořádky, už tady bylo řečeno třeba Řecko. Dlouhou dobu se vlastně nic nedělo, než potom se řeklo, nebudeme posílat do Řecka, protože Řecko nedodržuje ta pravidla, ale Itálie mimo jiné podobné problémy. Nekonzistence přístupů už v té minulosti. Bylo tady varování Tunisko 2011, to byla ta vlna do Itálie a poté konflikt s Francií. Mimo jiné Francie v tu dobu zavřela hranice. A nekonzistence plyne z toho, že za 4 roky vytýkala jiným, že hranice zavírají. Prostě tady x problémů. Další problém, který byl ve hře, diskreditoval se samotný azylový status tím, že do něj vstupovalo množství falešných ekonomických migrantů. Tím se svým způsobem v úvozovkách diskreditoval. No a bylo tady také málo možností, a vidíte, já přeskakuji také do té ekonomické migrace, vstoupit legální cestou na trh práce. To znamená, toto vše, řeknu, hrálo roli. No a minimálně se třeba využilo toho systému modrých karet, mimo jiné paradoxně nejvíce v Německu, ale Evropa příliš moc v tomto nebyla úspěšná. No a z toho plynulo mimo jiné také to, že 23. září 2015 bylo zahájeno řízení ze strany Evropské unie proti 18 zemím Evropské unie, protože nebyli schopni do 2 let transponovat evropské právo ohledně azylu do svých národních legislativ. Tak to jenom ukazuje, jaká pozornost se té věci většině v Evropě věnovala, respektive nevěnovala. Současnost. A tady je to klíčové, problém neoperativnosti Evropské unie jako celku. Nevhodně nastavené mechanismy rozhodování a plnění úkolů v situacích, které vyžadují okamžité či velmi rychlé kroky. Evropská unie funguje v měsících, nikoli v týdnech a dnech, jak je potřeba. Je tady zřejmě tedy nedostatečná federalizace, nestačí centrální banka, nestačí prostě jeden aspekt federalizace, je třeba mít asi mezinárodní politiku společnou, společné bezpečnostní složky, ale i společný jednotný azylový systém. Tady nesouhlasím s tím, to je ale ten paradox, že něco chceme a něco nechceme. Azylový systém musí být jednotný, jinak přispěje právě k té heterogenitě těch pohybů uvnitř Evropy. Ale hlavně je třeba sjednotit přístupy a tady samozřejmě teď já si dovolím vytknout to pozvání Německa Syřanů bez konzultace s ostatními. A je-li to jedna rodina, tak konzultovat rodině by se před důležitým krokem mělo. Ale stejně tak ještě více vytknu Česku, tu nesolidaritu, kterou má. Možná pro někoho kvóty jsou nepřijatelné, ale já se ptám, je jiné řešení? Navrhlo Česko jiné pozitivní řešení? Je tady pozitivní přístup jiný? Není. To je negování té věci a to zase v rodině asi není dobré. A já bych se nedivil, že toto povede k rozvodu. Toto je docela zásadní věc. Tedy klíčová otázka, co je věcí suverénního rozhodnutí na národní úrovni a co na úrovni Evropské unie. To se zdá v teorii jasné, ale v praxi ne. Další věc, další problém, dvoukolejnost migrační politiky.
Upozorním na readmisní dohody například, seznamy bezpečných zemí. Toto běží paralelně po úrovni jednotlivých zemí, ale i na úrovni Evropské unie. No to je paradox par excellence. Další paradoxní věcí je mimo jiné strážení hranice v oblasti moře. Tam je důležitost nikoli Evropské unie, ale důležitost národních zemí, které mají za úkol bránit svoji zemi, respektive Evropskou unii. No a další paradox, informační kampaň, ta běží mimo jiné Dánsko, Švýcarsko, Finsko, Švédsko. Ty dělali v arabských zemích informační kampaně, aby nechodili do těchto zemí. Ne, tady nebyla Evropská unie, kampaň Evropské unie. Takže všechno toto, ta dvoukolejnost, vede k paradoxním situacím. A samozřejmě není dobrá. Za čtvrté, problém nevyužití statusu dočasné ochrany, takzvané temporary status. Tato směrnice byla přijatá v roce 2001 a mimo jiné, to je zrovna to, co by se nabízelo pro tento problém. To je situace, kdy se vydá rozhodnutí, že migranti získají krátkodobě ochranu. Nepočítá se s tím, že se dlouhodobě integrují do té společnosti, ale že zůstanou po dobu, kdy je nebezpečí v jejich zemích a poté se vrátí. Jestliže to bude trvat dlouho, může se tento status prodloužit. Toto fungovalo naprosto, nebo řeknu velmi dobře, v době rozpadu bývalé Jugoslávie, ale to ještě nebylo v pravomoci Evropské unie vyhlásit tuto věc. To bylo v pravomoci jednotlivých zemí a to fungovalo. Nyní nechápu a ptám se svých německých kolegů, jestli o tom něco vidí, proč mimo jiné nedošlo k tomu, že se toto diskutovalo. Já jsem se dočetl, že to bylo zamítnuto na radě ministrů na jedné, ale nechápu, proč toto nepřichází do hry. S tím souvisí, paní profesorka už zmínila širší otázka, změny definice uprchlíka podle Ženevské konvence. Má 65-letou tradici, vznikla po druhé světové válce, ale situace se mění, ta migrační realita je úplně jiná a my stále trváme a opíráme legislativou Ženevskou konvenci. Ten jeden z argumentů je, že by trvalo další desítiletí, než by to podepsalo tu Ženevskou konvenci, tolik zemí, kolik ji podepsalo teď. Ale přiznejme si, zdaleka není optimální. Mimo jiné neuznává ekonomické uprchlíky. A já se ptám, pokud nemáte co do úst, jestli ten váš odchod z místa není obdobný, jako když utíkáte z důvodu válečného konfliktu. Pokud umíráte hlady, tak jste ekonomický migrant, ale nemáte nárok na zisk statusu v Ženevské konvenci. Za páté, význam transitních zemí, a tady se opřu o výzkumné a vědecké zkušenosti, chci říci, teď to vyplývá u Turecka a Libie, to jsou vlastně transitní země, chtě nechtě, mimo jiné. A ať už chtě nebo nechtě, tam ty migranti zůstanou. Máme v migrační vědě push-pull teorii, která říká, že vás vytlačují faktory ven a jiné vás přitahují, ale tento model byl obohacen ve 40. a 50. letech Stouffrem mimo jiné o mezilehlé překážky a příležitosti, které jednoznačně ukazují na to, že zdaleka ne všichni dojdou do té cílové země. Takže velmi důležitý faktor transitních zemí. No a už se dostávám ke konci a tou je budoucnost. Tedy chci zdůraznit tady jednu věc, že to, co se děje nyní na bázi především válečného konfliktu, nebo občanské války, chcete-li, ale válečného konfliktu, se vysoce pravděpodobně bude dít do budoucna a to na bázi kombinace dalších faktorů, demografických faktorů, environmentálních faktorů a především socioekonomické nerovnováhy, tedy chudoby. Ale co je klíčové, a tady bych podpořil tedy migraciology Zelinského z roku 71, De Haase z roku teď 2010 a Skeldona, že totiž se ukazuje, a právě De Haase to rozpracovává, že nemigrují ti, už bylo řečeno, ti nejchudší, migrují ti, kteří mají určité prostředky a především ti, kteří mají schopnosti a mají aspirace. To znamená, že můžeme očekávat, že až s narůstající socioekonomickým rozvojem bude sílit přetlak především z těch chudých zemí a Afriku máme na mysli. A představme si demografii do toho, představte si, že do roku 2100 přibydou tři Číny přibydou do Afriky. Takže ten pohyb, ten tlak demografický společně s tím socioekonomickým se umocní. Mimo jiné tato teorie se potvrzuje již dnes tím, že z Maghrebu ještě před konfliktem bylo nejvíce migrantů a ze zemí, jako je Ghana, Nigérie, Senegal, tedy relativně vyspělejších. No a poslední bod, co lze očekávat v Evropě,
Za prvé o tom se moc nemluví, ale je to sjednocování rodin uprchlíků. My můžeme očekávat a musíme z etických důvodů povolit sjednocování. No, jde o to, jak široce si definujeme sjednocování uprchlíků. Za druhé přijde integrace 1,5, ta druhá a třetí generace, tedy je asi nutné se poučit z dosavadních tedy dílčích nezdarů, které v tomto byly, i když, jak bylo řečeno, v některých zemích ta integrace probíhala poměrně a v některých oblastech poměrně velmi úspěšně. Na co bych ještě upozornil, patrně dojde k napětí na trhu práce, a to především soupeření. Jestli budeme mít tolik uprchlíků, tak budou soupeřit s těmi skutečnými ekonomickými migranty a tam ta jejich šance se zmenšuje. Z mnoha důvodů. No a co ale můžeme také očekávat, je růst napětí ve společnosti, mimo jiné ten rostoucí podíl cizinců, navíc pokud budou kulturně odlišní, může vést ke snížení vzájemné kooperace a důvěry ve společnosti mezi cizinci a majoritou, ale co je ještě důležité a ukazuje se viz výzkum Putnama a Colliera, že i uvnitř těchto skupin dojde ke zvýšení napětí. Takže tady je ohromně důležité se na toto připravit a poučit se z minulosti. Tedy důležitost, uzavřu, je důležitá komunikace této problematiky, objektivní informovanost bez převrácené politické korektnosti. Děkuji moc krát za pozornost. Děkuji docentu Drbohlavovi za jeho časově ukázněný projev a prosím pana doktora Ostřanského z Orientálního ústavu. Vaše excelence, dámy a pánové, předně chci poděkovat za možnost vystoupit zde, velmi si toho vážím. Polemiky o migrantech se v české praxi zpravidla prolínají s debatami o islámu a muslimech, jež jsou, jak sami dobře víte, často skličující. České poměry jsou v tomto ohledu v evropském kontextu velmi specifické, srovnatelné snad jen s Polskem a Slovenskem. V tomto stručném nástinu si odpustím uvádění do souvislostí, na to může případně dojít v diskuzi. Pokusím se stručně shrnout 7 překážek, jež brání tomu, aby zdejší polemiky o islámu a muslimech někam vedly, aby byly věcnější, smysluplnější, a hlavně, aby šlo o dialog, nikoli v hlučné míjení se. Sešli jsme se zde na akademické půdě, tudíž jako první bod zmíním postavení odborníků v rámci současných diskuzí o islámu. Bohužel jejich hlas není příliš slyšet, neboť lidé, a to nejen ve vztahu k islámu, zpravidla preferují zdroje, které je utvrdí v tom, co už stejně vědí, a navíc formou, která je jim blízká. Hledat ve stále hektičtějším přívalu informací, kde je pravda, na to často nebývá čas ani chuť. Ve sporech mezi aktivisty, tedy odpůrci islámu a jeho zastánci, kde by odborníci mohli sehrávat roli arbitrů, bývají běžně a neprávem řazeni na jednu stranu barikády. Rozumím slovům o službě veřejnosti i potřebě vědců vyjadřovat se k problémům dneška. Z osobní dlouhodobé zkušenosti s novináři, politiky, aktivisty, muslimy i nemuslimy mám občas pochybnosti, zda názory na odborníků v reálu spíše jen nekazí hru bez pravidel. Druhý bod míří ke kritickému přístupu k informacím, jehož se zde zoufale nedostává. Řada dílčích kauz nás snadno přesvědčí, že pokud jde o islám, i mnoho vysoce vzdělaných a jinak kriticky smýšlejících jedinců se jakoby v uvozovkách přepne do jiného modu, aby následně byli ochotní přijímat za nesporné i prokazatelné nesmysly. Nejde přitom o kritické názory na islám. Ty jsou nespochybnitelným právem každého. Je to potřebné. Nýbrž o zaplevelení místního diskurzu záplavou hoaxů, klišé, lží a stereotypů. V české praxi navíc bývá snaha o věcné opravování omylu o islámu běžně vnímána jako zastávání se muslimů. Dnes se této pomyslné nálepce raději každý vyhne. Je to riskantní, což však napomáhá zakonzervovat neutěšenou situaci. Třetí bod úzce souvisí s předchozím.
není přeháněním, že v případě islámu a muslimu se u nás prakticky rezignovalo na rozlišení názorů a faktů, jakož i na to, že by se výroky o islámu daly třeba verifikovat. To, co je jinde samozřejmé, zkrátka u islámu a muslimu jakoby neplatilo. Každý má nějaký názor na islám, ty názory jsou si rovné a vlastně ani nejde věcně ověřit, jak je tomu se všemi těmi salafisty, šariatskými zónami, misiemi džihadistů a tak podobně ve skutečnosti. O tom, kam až může vést bezbřehé relativizování v tomto směru, se lze dennodenně přesvědčovat na internetu na vlastní oči. Čtvrtý bod vyplývá z bezradnosti části zdejších médií, která sice tuší, že to, co chtějí čtenáři slyšet, se nemusí příliš shodovat s tím, co je pravdivé. O pravdě a množství lajků asi každý víme své. A tak ve snaze napáchat co nejméně škody se snaží mechanickým způsobem zaujímat takzvanou střední pozici, což v praxi ovšem vede k rutinnímu vyvažování opačných stanovisek. Přičemž protiislámský aktivista běžně v uvozovkách vyvažuje nejen muslima či zastánce, ale též odborníka. Bohužel nejde jen o praxi bulvárních či komerčních médií, ale i těch veřejnoprávních. Těžko se pak lze divit rezervovanému vztahu řady zdejších odborníků vůči médiím. Pátým bodem zároveň odpovídám na klíčovou a palčivou otázku, jak vést korektní a věcnou diskuzi o naléhavých otázkách, aby na jedné straně nedocházelo k preventivní tabuizaci problémových bodů a na druhé straně ke štvaní či urážení. Musíme se učit rozlišovat mezi kritikou islámu a islamofobií. Nástroje a potřebné poznatky k tomu dnes již máme. Jiná věc je, zdali je dostatek vůle. Obecně platí, ne každý, kdo kritizuje islám, je islamofob a ne každý, kdo odmítá islamofobii, musí být zastáncem muslimu. Nutno zde zdůraznit, že jedině poučená kritika může vzít vítr z plachet štváčům, kteří se tak rádi ohánějí bojem proti tabuizacím a politické korektnosti. Šestý bod souvisí se zdejší nepočetnou ve veřejném prostoru téměř neviditelnou muslimskou komunitou. Neustále se řeší, zdali jsou pro nás rizikem či nikoliv, oblibě se těší například debaty na téma žena v islámu. Ale na možnost, že by muslimové mohli a chtěli k tomu také něco říci, se u nás zpravidla zapomíná. Na rozdíl od řady států západní Evropy si drtivá část zdejší populace pod slovem muslim nedokáže představit konkrétního člověka. Jde o abstraktní proměnu, pod níž lze dosadit úplně cokoliv. Záleží na každém, zda přitom naslouchá seriózním zdrojům nebo spíše pokleslým či takzvaně alternativním produkcím ze sociálních sítí. A konečně sedmým bodem, patrně nikoho nepřekvapím, jedná se o vypjatost i agresivitu zdejších debat do islámu. Mediální prostor dostávají zejména různé excesy a extrémy. Islám a muslimové navíc vstoupili do zdejších politických debat, což už přináší své ovoce, to netřeba komentovat. Rozdílné názory na islám však nemusí zákonitě vést k takovým střetům, jaké dnes vidíme. A proč taky? Ovšem, jak se bude zdejší diskurs vyvíjet, to již nesouvisí ani tak s islámem a muslimy, jako především s námi samotnými. Děkuji vám za pozornost. Děkuji doktoru Ostranskému za srozumitelné jasné slovo a prosím paní kolegyni profesorku Schönwälderovou o její příspěvek. Ja, guten Abend und danke für die Gelegenheit, heute mit Ihnen diskutieren zu können. Es war wohl für viele von uns eine Überraschung, in welcher Breite und mit welchem Engagement die deutsche Gesellschaft im Herbst letzten Jahres und seitdem Flüchtlinge willkommen geheißen hat. Auch wenn mittlerweile Sorgen zugenommen haben, es natürlich auch fremdenfeindliche Stimmen und Taten gibt, existiert auch weiterhin eine breite Freiwilligenbewegung und breite politische Unterstützung für eine offene Flüchtlingspolitik. Keine Entfremdung, Professor Panek.
Nach einer ganz aktuellen Studie der Humboldt-Universität sind unter den Freiwilligen sowohl politische Aktivistinnen und Aktivisten, die sich schon länger für eine offene Flüchtlingspolitik eingesetzt haben, als auch religiös motivierte Menschen, die aus Mitgefühl helfen, wieder andere, die sich aufgrund humanitärer und menschenrechtlicher Motive einsetzen und auch viele, die sich selbst als Flüchtlinge oder deren Kinder sehen, durchaus auch der 1940er Jahre und jetzt Menschen, die aus ihrer Sicht ähnliches Leid erfahren, unterstützen wollen. Und ich denke, diese Vielfalt der Motive erklärt schon ein wenig, wie es zu dem breiten Engagement kommt. Ich möchte aber noch etwas breiter dazu argumentieren, warum die deutsche Bevölkerung heute so relativ positiv eingestellt ist gegenüber der Ankunft sehr vieler Flüchtlinge. Einmal spielt ohne Zweifel eine wichtige Rolle das politische Signal, das die Bundeskanzlerin gesetzt hat, die Führungsrolle von Politikerinnen. Es ist sehr wichtig, weil sie Zeichen setzen können, weil sie mehr als sicher wir als Akademikerinnen mitbestimmen können, ob Menschen als Opfer von Krieg und Verfolgung oder als illegitime Arbeitssuchende definiert werden, so wie vor einigen Jahrzehnten jeder Migrant aus dem sozialistischen Osteuropa als Flüchtling definiert wurde und sicherlich auch aus unterschiedlichen Motiven kam. Wir erleben seit einiger Zeit eine Umorientierung der deutschen Politik, die ja nach 1990 auf Offenheit gegenüber Osteuropa, aber gleichzeitig auf Abschottung gegenüber den Nachbarn Europas gesetzt hatte. Damals wurde die Verfassung geändert und mit anderen Regelungen, unter anderem den Dublin-Regeln, hat Deutschland dafür gesorgt, dass das Weltflüchtlingsproblem vor allem vom eigenen Land ferngehalten wurde, durchaus egoistisch, denke ich. Und diese Politik ist jetzt aufgegeben worden. Diese Politik war mittelfristig nicht haltbar, meiner Ansicht nach, weil sie zu wenig europäisch orientiert war und weil es unmöglich ist, sich als unmöglich erwiesen hat in einer Welt, die von Offenheit gekennzeichnet sein soll aus unserer Sicht und die immer stärker wirtschaftlich vernetzt wird, auf Abschottung zu setzen. You cannot have it both ways, sagen die Engländer. Entweder Weltoffenheit und wirtschaftliche Liberalisierung oder Abschottung. Sie können nicht beides haben. Das breite Willkommen für Flüchtlinge geht auch auf langjährige Erfahrungen der deutschen Gesellschaft und tiefergehende Veränderungen der Einstellung zu Migrationsbewegungen zurück. Wir haben selbst am Max-Planck-Institut zur Erforschung multireligiöser und multiethnischer Gesellschaften in Göttingen in den letzten Jahren umfangreiche Forschungen in deutschen Städten durchgeführt, unter anderem eine Panelbefragung mit 2500 Befragten, um herauszufinden, wie die Bevölkerung mit dem Zusammenleben von Menschen aus unterschiedlichen Ländern umgeht. Anders als manchmal vermutet, haben wir festgestellt, dass gerade in solchen Stadtvierteln, wo sehr viele Menschen eine Migrationsgeschichte haben, es häufige und insgesamt positiv bewertete Kontakte der Menschen untereinander gibt. Vielleicht wissen Sie, dass zum Beispiel in Frankfurt mittlerweile fast die Hälfte der Bevölkerung heute eine Migrationsgeschichte haben. Zwischen diesen Menschen mit und ohne Migrationsgeschichte gibt es sehr häufige Kontakte. Immerhin haben heute 42% der Nicht-Migrantinnen mindestens eine Freundin, einen Freund mit Migrationsgeschichte. Und es gibt darüber hinaus recht positive Meinungen zur Vielfalt. Gut 70% aller Befragten sind der Ansicht, dass Vielfalt eine gute Sache für ihre Stadt ist. Die Meinungen variieren natürlich etwas, aber überall in den 50 Stadtvierteln, die zufällig ausgewählt wurden und die sich durchaus unterscheiden, ist die Bevölkerung mehrheitlich der Ansicht, dass Diversität eine Bereicherung ist. Diese Ergebnisse, ähnliche Ergebnisse erzielen auch andere Studien. Es stimmt nicht also, dass höhere Einwandererzahlen zu mehr Konflikten führen. Vielmehr finden wir mehr Interaktion hier, deren positive Bewertung. Das Zusammenleben in gemischten Wohnvierteln wird breit
als Normalität aufgefasst. Wichtig hierfür ist auch die Erfahrung, dass Flüchtlinge oder Ausländerinnen, Einwanderer insgesamt eben nicht so anders sind als die langjährigen Bewohner, sich zudem über die Zeit annähern in ihren Werten, in ihren Lebensformen. Das wird international generell festgestellt. Und auch die Erfahrung, dass man vielleicht sogar profitiert von ihrer Anwesenheit, dass die Stadt attraktiver wird durch ihre Vielfalt. Das finden wir in einer weiteren Studie, die wir im Moment gerade durchführen. Wir haben hier Mitte 2015 in den 20 größten Städten vor allen Dingen Meinungsführer, also sowohl Bürgermeister, Stadtverwaltung als auch die Wohlfahrtsverbände, die Wirtschaftsverbände und so weiter gefragt, auf welche Weise ganz konkret für ihre Stadt Vielfalt Positives oder auch Probleme gebracht hat. Und die meisten der etwa 450 Meinungsführer, die uns hier geantwortet haben, sehen sowohl Vorteile als auch Probleme, wobei die Vorteile durchaus überwiegen. Und ich nenne Ihnen jetzt nur mal ein paar Beispiele, welche Erfahrungen hier gemacht werden mit den Effekten von Vielfalt, von Einwanderung in den einzelnen Städten. Genannt wird durchaus der ökonomische Nutzen. Es kommen Fachkräfte, Studierende, internationale Unternehmen, der Tourismus. Genannt wird auch die Verbesserung der Altersstruktur, das Demografieproblem. Ich halte das moralisch nicht prinzipiell für verwerflich, dass man aus bevölkerungsreicheren Ländern Einwanderung zulässt. Es wird genannt, dass die jetzigen Bewohner der Städte profitieren. Zum Beispiel, ich zitiere mal, durch ein vielfältigeres Angebot im Einzelhandel, ein breiteres Kulturangebot, dadurch, dass sie andere Kulturen kennenlernen, die Welt quasi vor Ort erleben können. Und erstaunlich oft für meine Begriffe wird gesagt, dass die politische Kultur angenehmer geworden ist in den Städten. Noch mal ein paar Zitate. Es gibt eine offenere und tolerantere Stadtgesellschaft, neue Perspektiven, neue Denkanstöße, Vielfalt macht weltoffener, zeigt neue Perspektiven, abwechslungsreiches und lebendiges Umfeld, Horizont erweiternd, inspiriert zu flexiblen Lösungen und interessanten Entwicklungen. Die Stadt gewinnt insgesamt an Attraktivität. Insgesamt also mein Argument, dass die Erfahrungen nach Jahrzehnten unterschiedlichster Wanderungsprozesse nach Deutschland überwiegend als positiv bewertet werden. Hinzu kommt, dass Deutschland Einwanderung heute braucht und davon profitiert, auch wirtschaftlich, aber auch in kultureller Hinsicht, und dass dies Hintergrund der politischen Umorientierung ist zu einer offeneren Einwanderungspolitik. Und diese Offenheit wird unterstützt von einer pluralen Zivilgesellschaft, die aus unterschiedlichen Motiven von humanitären, religiösen, wirtschaftlichen Erwägungen und so weiter, aus unterschiedlichen Motiven Deutschland als offene Gesellschaft in einem weltoffenen und hoffentlich toleranten Europa sehen möchte. Dankeschön. Vielen Dank. Tím uzavíráme první část. Vyhlašuji 5-minutovou přestávku, po které bude diskusi moderovat kolega Pánek.